Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co mám rýsovat? Narýsujte přímku P a vyznačte na ní body A, B, C. V těchto bodech sestrojte kolmice. Já si musím udělat náčrtek, abych si to daleko lépe představil. Takže N, jako náčrtek a teďka budu postupovat podle toho zadání. Narýsujte přímku P. Tak přímka P. A vyznačte na ní body A, B, C. Bod A, bod B, bod C. A co teď? V těchto bodech se strojte kolmice co to mám se strojit? Kolmice? Jo pozor, kolmice, já už to tam slyším. To je něco z kolmostí. Ano, to jsou přímky, které, jsou, které budou k té přímce P kolmé. Takže takhle a tady bude pravý úhel. Být kolmý znamená svírat pravý úhel. No ale musím tomu dát jméno té přímce. Když u bodu A, tak to bude A. A tady bude také kolmice, čili přímka, která svírá s tou přímkou P pravý úhel a pojmenuji ji B. A tady bude znova kolmice. Výborně. No, ještě, že jsem si udělal ten náčrtek, jinak bych pořádně nevěděl, co mám dělat. Tak jdeme na konstrukci. Konstrukce a zase postupně i jak jsem rýsoval. Pravítko. Tak, pravítko. Narýsoval jsem co? Přímku P nyní bod A. A tady jsem udělal jednu dobrou věc, ani jsem o tom věděl, že jsem ten bod A popsal trošku stranou, protože až narysuju tu kolmici, tak bych ho potom přeškrtnul a to by potom nebylo hezké. Tak já se tohohle budu držet. Tam to byla náhoda, ale teď už to náhoda nebude. Já ten bod popíši trošku stranou. Bod B a bod C. Tak. A teď jdu na na kolmice, ale čím to budu rýsovat? Přece ne pravítkem a trojuhelník tady není. Já musím zašátrat v tašce, vyndám si trojuhelník, šupa, už ho mám. Takže trojuhelník s ryskou. Tady, tady, tady ta čára. Tak a jak se rysuje ta kolmice? Takže tu rysku položíme na přímku P a tu nejdelší stranu přidá, při, ložíme k bodu A co nejblíž, ne-li úplně na něj. Ještě můžu blíž. Tak. A nyní narýsuji přímku, o které mohu tvrdit, že svírá s přímkou P pravý úhel a já ji také pojmenuji. A jdu narysovat přímku, už předem vím, že ji dáme jméno B, která svírá ne, teď jsem s tím cuknul. Pozor, tak. Tak, narýsovali jsme přímku B, která svírá s přímkou P pravý úhel. Tak a znova, rysku na přímku P těsně. Ještě. No, dobrý. Ještě nad bod C narýsuji tak, trojuhelník už dám pryč. Pojmenuji a označím úhel pravý, bezvadný. No bez toho náčetku bych nevěděl, co mám rýsovat. Tak, co zapíši? Zápis. No, narýsoval jsem přímku A, která je kolmá s přímkou P. Narýsoval jsem přímku B, která je kolmá s přímkou P. No a ještě jsem narýsoval přímku C a to napíšu takhle pod to, která je také kolma s přímkou P. Bezvadný. Tak sice tady není trojuhelník, ale trojuhelník jsme si našli a za pomocí trojuhelníku s ryskou, to není nic jednoduchého, jsme narýsovali kolmice. Je to fakt zajímavá práce. Zkuste to taky a držím vám moc palce, aby se vám to povedlo.